Pavle Adolf Šádek řekl, že ta druhá éra a ten vztah s Pavlem Vrbou už byl něco jako rozvedené manželství. Jo? Že jako dobrý. Já jsem s nima právě nebydlel. No. A že prostě jako to funguje, ale už to není tak jako poprvé. Ty vnímáš, že třeba ta změna, která teď přišla, že byla potřeba jako pro Plzeň, pro Viktorku, pro tu hru, ale i třeba pro Adolfa Šádka, pro vedení, vyčistit ten vzduch, úplně to nastartovat znova? Tak já si myslím, že načasovaný to bylo ideálně, jo, že vlastně Pavel Vrba, nechci říct, že dokázal úplně všechno, co dokázat mohl. Mohl tam zůstat, samozřejmě skončit letos druhej, možná první znova, ale spíš bojovat o druhé místo. Teď se tady o tom bavíme, že ještě není konec. Stačí třikrát zakopnout. Ano. Ke Slávii se dostaneme. Je ten tlak veliký, promiň. Ale, to je ale já si myslím, že to je načasovaný jako dobře a hlavně pro ty hráče, který nedostávali tolik příležitosti, protože Pavel Vrba byl prostě známý tím, že využíval 12, 14 hráčů, když se nikdo nezranil, tak se to moc neměnilo a už teďka v Opavě bylo vidět, že hrál třeba Bucha, který je pro mě ne překvapení, ale velmi dobrý hráč, protože umí skvěle kontrolovat balón společně s Kalvachem, fakt jako mladí kluci, který si myslím, že to mají hodně před sebou. Nehrál třeba Honza Kopic, který byl prostě nedílnou součástí toho mužstva, teďka šel vlastně do hry až 10 minut před koncem. A dal gól? Dal gól, byli před ním posunutý další vlastně tři krajní hráči, což je pro ty ta konkurence, pro ty hráče jednoznačně největší motivace a bylo to vidět i na tréninkách, co jsem měl možnost já vidět a bylo to vidět i v Opavě, že to mužstvo ví, co chce hrát nebo co by mělo hrát a což netvrdím, že za Pavla nevědělo, protože to věděli taky ty kluci, ale prostě bylo to omezené tím, že tam bylo 14 hráčů v pohybu nebo v zátěži a teďka věděli všichni, že mají tu šanci v přípravě a byl to velký boj o to se do té sestavy dostat. Ziby, Adrián Gula, ano. Respektive Gulia, jo? Ano. Gulia, víme, měkké L je tam. Tak zavedl spoustu nových věcí, všude se o tom píše, nové technologie, kamery na tréninku, společné snídaně, k tomu se ještě dostanu, jestli je to tak nová věc a převratná. Nicméně není teď čas i pro tebe, protože jsi velký fanoušek Plzně, zavést nějaké třeba pravidelné bohoslužby před zápasem. Já tam vidím prostor. Znáš ten můj vtip, už jsem to několikrát řekl, že proč pan Bůh má rád ateisty, protože ho ničem neobtěžují. A já prostě šefa nebudu zaměstnávat s takovými banálními věcma, jak je fotbal a tak dále. Prosím. Banálními věcmi. Je něco důležitější. Ne, tak, on má na starosti spoustu jiných věcí. Vaření. Jaký? Ale je důležitější než fotbal? Jídlo. No, je pravda, že fotbal je boží. Já si myslím, že já jsem teď pod vlivem filmu Maradona a také i dva papežové. Tam také František je prezentovaný jako velký fanda fotbalu a tanga. Takže to je skvělý. Jako Jakub má rád taky tanga. On myslel míč. Máš taky rád tanga. Já jo. Já sbírám tanga. To jsem čekal od Jakuba. No, nic my se známe, ne? My se známe, jasné. Nebudem prozrazovat. Nicméně, mně se ty moderní metody líbí a já jsem žil v takové infantilní představě, že to trenéři v současné době používají. Že to je běžné. Jo? A nicméně, gratuluji Pavlu Vrbovi, protože vyhrál... Vyhrál 6-0. No, to je úžasné. Gulia, nový trenér, já jsem čekal na ten první zápas, protože jsem myslel, že v tom prvním zápase už uvidím, a to je moje chyba, protože jsem to brzo asi čekal, takový ten jeho nový rukopis. A když jsem se díval na ten fotbal, tak jsem měl pocit, že ta první polovina, prvních 50 minut, to je ta Vrbova Plzeň. Víš, Pavle, omlouvám se, ale bylo to pomalé. Bylo to takové čekání, takové bezradné kluci. Pavel říkal, kluci. Že už to tam viděl, ty jsi to tam ještě neviděl. Já se bojím, že mě nepustí na Viktorku příště, potom pořádu, jo. Ale bylo to takové, nemělo to tu jiskru a čekali a tím někdo napoví, co mají hrát, oni jakoby nevěděli. Já, jestli o to teda můžu vstoupit, tak pravděpodobně to bylo tak, že Opava byla připravená taky na to, co bude hrát, tak jako byl Liberec připravený na to, co bude hrát Sparta, takže Opava byla připravená na to, co bude hrát Plzeň a samozřejmě Plzeň na to zareagovala jinak trošku než Sparta.